Tak zdar, rugbyoví borci. Dneska vám ukážu, jak bojuju s koronavirem, už první den. Tak jdeme na to. Dál. Nezastavuju. Nech se sklidňuje. Dělám jako že nic. Jako když jdu do sklepa pro brambory. Dám si svých 15 minut. Potr je dobrý, co? No, to je dobrý. Kolik mu je? No, nejlepší to není. 65, ne? Tak dobrý. Tak, Bory se mi samozřejmě nechtělo. Máme 20 minut. Tak a teď už zbývá jenom výklus 4 kilometry. Důležitý je otužovat se pravidelně, takže příští rok zase.